Co všechno v dnešním díle uvidíte? To je možnost taky, ale... Když se to fakt bude těsný, buď to mě to těsně vyjde, nebo mě to těsně nevyjde. Ale bude to, rozhodně to bude těsný, no. 4... 3... A 3, tyjo, mě to fakt vyjde. Tyjo, dobře já. LOL. Tak to hlavně krásně vyšlo. Hezky. Tyjo. Dobře já. Káš, jak to vypadá, bych teďka chtěl na ně... Je tamhle třeba na ty kopce se půjdeme podívat, perly. Víš, ono to stačí tady odsaď, no. No, no, až trošku skopnu tady ty dva pahorky. To je pak dobře. Čau to lidi, tady je Michal, vítám vás u 163. dílu mojí nekonečné série a v tomto díle pravděpodobně už dneska doděláme tady moji základnu na planinách, jak vidíte, tak jsem... No, nevím, co mám teďka říct, jestli malinko nebo celkem dozrál za kamerou. Celkem dost dlouho, ale moc jsem toho neudělal, protože jsem se tady hrozně dlouho mordoval s tou střechou. Tak jo, čeho to asi teďka můžu ukázat, čeho asi pouštím stopky. Dneska máme neděli. 2. října, teďka je 12:30 odpoledne, tak stopky běží a tady to jsem dělal ve středu, což znamená 28. a ve čtvrtek dopoledne 29. a ve středu, tak na večír jsem to dělal, takže tak, no a můžu vám to tady asi ukázat, tak jo. Víte, že mám kompletně hotovou střechu a takže vám to asi půjdu ukázat zevnitř, takže když tady takhle vlezu dovnitř, tak tady vidíte, že je hotová podlaha, že je to osvícený, skla jsou hotový a tady vidíte, že přibylo schodiště. Tak. Takhle nahoru, tady je další patro, to je druhý patro tohleto. Čili to vypadá takhle. A teď se půjdeme podívat ještě do třetího patra. A to vypadá takhle, tady už je vlastně vidět střecha nahoře. Čili takto to je a... Já si myslím, že to vypadá celkem dobře, schválně mi napište, co si o tom myslíte, o tom barášku a teď co asi můžeme jí pát na střechu a já vám řeknu, proč jsem se s tím tak dlouho mordoval. Tak, čili... Hop. Hop. Čili to jsou jediné změny, co jsem tady nahrál od minulého dílu. Tak koukám, že je cave, kam se taky určitě půjdeme podívat. Hop. Tak jsme na střeše. A největší problém byl tady s těma výčelkama, tady s těma dvěma výčelkama, s tím jsem měl největší problémy, že mi to tady vůbec nevycházelo, nakonec jsem to udělal takhle, tady je slep, tohle je ještě slep, ale tohle už je schod. Takhle. Čili tady to vidět, že to je slep, že tady jsou tady zrovna dva, tady takhle je blok, ale tady nad tím je slep, takže... Tak, no a říkám, bylo to úmorný. Úmorný, protože tady nevycházela ta střecha, protože tady už jsem byl takhle. A jsem si říkal, sakra, to tady nevychází, tady to bude ještě vejš, že tady to mě nevíde, tady tu stranu s tím nespojím. Tak jsem to nakonec udělal tak, že tady jsem to zasleboval, tohleto, tady to jsou všechno sleby, tady to možná bude vidět. Jo, tady to je vidět, že to jsou sleby, že schody končí tady a tady, a že tady to je zaslebovaný, že tady vedou sleby. Tady to je obor klesnutý, tady to jsou schody a tady jsou zase sleby a úplně stejně řešený tady na té straně. Říkám, bylo to peklo, peklo. Jak jsem z toho mohl spadnout, ty vole, to byl schod? Když jsem držel shift, tak jak jsem z toho mohl spadnout? No, ale mám to, jsem to hrozně rád, říkám, 2 hodiny jsem se s tou střechou mordoval, 2 hodiny jsem vůbec přišel na to, jak to, aby to vycházelo. Nakonec jsem tam vymyslel to s těma slebama, no. A říká, tyjo, nechtějte to vidět. No. Hop. Hop. A dneska budeme dělat, že já si tady vezmu tyhle bloky. To mě možná i bude stačit a opracuju si tohle dřevo a udělám si z toho ploty. A budeme dělat oplocení ploty okolo tohle baráčku. Čili... Určitě potřebuju tyčky. Potřebuji další tyčky, tak.
No, a jak se dělají ploty? Že to bylo takhle. Tam se teďka nic vůbec jisté, jak se dělají ploty. Tak. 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 A tak je to možný. Jo. Ploty. Potom. Dveře už tak. Já mám tady dveře, výborně, ty se budou hodit. A přes taky ploty to mě asi stačit nebude, takže já si udělám ještě ploty, takže si tady opracuju klidně ještě tenhle tak. Hop, tak. Uděláme si další ploty, takže hop, takhle, takhle, šup, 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 šup. Šest taků ploty mě teoreticky mohlo stačit. Jo, to mě bude stačit. A teď si potřebuji vytyčit v jaký vzdálenosti od baráku, to budu chtít mi, tady to budu muset koukat ještě trošku skopnout, ten svah. Trošku víc kopnu, když tak na to koukám. Ty krásu, tady toho je. No, to bude ještě drsný. No něco si udělám za kamerou, že tady to zahážu, jak potřebuji vytyčit, kde to bude, takže... Já se teďka klidně tohleto všechno skopnu. Tak. Jo, tady jsem na nějakou díru, to není zrovna nejlepší. Tak. Hop. Hop. Tak. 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 Kde je té úrovni? To je až tady, jo. Čili to je tenhle blok, jasně. A pak to je tenhle blok, OK. Teď se prokopneme, jsem zvědavý, kde. Kaš. No, takhle zhruba by to i mohlo stačit. Šup, čili teďka bych to jel tady. Tak to, výborně. No a teďka tady to všechno skopnout. Což bude velká sranda. A s tou lopatkou to aspoň bude rychle. Tak, tady to budu muset zakopat. Si udělám za kamerou, že zakopu ty díry. Teďka jenom děláme ploty okolo, za kamerou zakopu díry. Takže... Já tady budu ještě na začátku příštího dílu, když vám ukážu, jak jsem to teda celkově udělal. Šup. Hop. Hop. Sakra, nelaguji teďka. To fakt nepotřebuju. Tak. Tak. Hop. Jo, tady to už ne. To už kopu zbytečně. Ne, rychlost, co? Za takovou chvilku a pojďte, co jsme všechno skopli, tak? Tohle to, hop. A je to. A je to, jedna část, je, teďka jdu skopnout tohleto velký. Šup. Tohle. Čili tohle bychom měli, tak, tak a tak, čili to bychom měli, tohleto odkopaný, no ty krása. Ale vidíte, za jakou rychlost to mám? Jen zakopu tuhle tu díru. Tak. No, jinak. Tenhle ten týden, teda vyšly už 3 snapshoty na 1.11, což teda dva jsou jednoho fixnutí bugu, ale ten jeden tam byl oficiálně přidaný. Lamy, ten dungeon, o kterým jsem mluvil, dával jsem i fotku toho dungeonu na své Facebook stránky, či kdo to neviděl, tak se určitě pojďte. Odkaz na to máte zase v popisku videa na mé Facebook stránky, takže se tam můžete podívat a... No, ty myslím, že to bude celkem drsný, ta 1.11. Exploration update, no. Víš, to na to, že se to jmenuje Exploration Update, si myslím, že na to možná mohli přidat víc těchhle těch dungeonů, že mohli třeba přidat i nějaký nový biomy. To se jako myslím, že vlastně jako ten Exploration Update není zrovna moc dobrý jméno tady proto teda. Když tady budou ty ploty, tak tady takhle to zahážu, ať se tady jenom takhle připravíme
cestu pro to, pro ty ploty, aby jsem to na to jenom mohl položit, tady to si zahážu za kamerou, tak. Čili to je hop, takhle, teďka to bude tady. Tak, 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 kolik až. Takhle třeba nějak, hop, hop. Říkám, to už si zahrnám za kamerou tohleto, ale... Tak, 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 tak. Říkám, mě ho znělitoval v tom inventáři, takže půjde pryč. Šup. Odstravnit teda ještě, no, hop. Teďka si tady takhle dělám lineu, hop. Tak, šup. Sakra, proč se to lakuje teďka? Já proč se to lagovat? Tak teďka jsem skopnul tuhle tu část, šup. Všechno půjde dolů, všechno pryč. Tak, výborně, to bychom měli, tady zahážu díru, tak. Teďka skopnu tyhle ty tři řádky, nebo kolik jich tady je, no. Tak. Tak, paráda. To bychom měli, teďka... Jo, tady jsem skončil a říkal jsem, že budu chtít jít někde. Čekejte. Tady a tady, takže tohle teďka budeme odtrahňovat, tohle ten řádek, ta... Jo, a za chvilku to budu muset propojit, tam se budu muset vytyčit, jaký to bude. Čili počkat, čili teďka se tady naznačím, že to je tenhle ten a tady se musím jít podívat. Na jaký to dám sem. Kaž. Tady jsem jo. Ten řádek a... Klidně bys sem přejel. Máme ten sloup. Jo. Čili tady takhle. Hop, dobré. Čili tady si to jenom takhle naznačím. Že odkopu tady ty šutry a vyměním je za trávu. Hop. Dobré. Já tohleto. Pokud se tam nepletu, ne, dobré, tenhle, šup. Tak jo, teďka v rozích určitě bude dřevo, takže jedna, dva. Jo. Takhle. V momentě, kdy já udělám střih a potřebuji se na něco mrknout, čili já jsem za chvilku tady. Tak jel jsem zpátky a rozmyslel jsem si to, budu to ještě... Hop. Bude to takhle tři bloky. Akorát to vyšlo, takže... Čekajka to je, ne, čekajka. Nejdřív tenhle ten řádek takhle. Teďka dveře jsou až tamhle, čili to tam dodělám. Já teďka se vytečím, kde budou ty dveře, čili ty bych dal sem. Ne, proto říkám dveře, tak. Čili dveře bych dal tady na ten blok, ale v obráceně. Takhle, ano. A zase to dřevo, tak. Tak, tak. Teďka tohle toho. Jdu to budu se skopnout tohleto a tím tam nepřekáží. Jo. Takhle. To je jedna, dva, tři. A se tady dozadu, tak. Další stak. Budu možná rád, když mi to dřevo vystačí, ale ještě tam mám potom stak vlastně neopracovanýho, takže to vystačit mělo. Když já to přejel. Tady takhle. Ne torči. Jedna, dva. Tak. Hop. Jo, a tady to dřevo mě došlo, či asi? Přejmě, že zde ještě neudělám zadní vchod. Proč mám tady to dřevo takhle debilně? To má být až k zemi. No nic, to ještě opravím. Za kamerou, ale už. Ale za kamerou. Jo, dobré. Šup.
Paráda. Čili teďka tohleto uděláme. Tak. Napadlo mě teďka, jestli tam ještě neudělám takový podpůrný sloupky. Třeba na každých pět bloků a to uvidím, jak mě to vůbec vystačí. Nejdřív udělám takhle oko a podle toho, kolik mě toho zůstane, to už tak udělám podpůrný sloupky nebo ne. Třeba budou jenom podpůrný sloupky takhle v rozích, ale to ještě uvidím. Jo. Takhle. Kolik mě toho tam zůstalo? 2/3 staku, čili to ještě uděláme. Tak, takže... Teďka jenom udělám tohle. Hop. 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 Aha. Ale, je to pír. Teď počkám, budu to počítat od těch dveří, takže... Kolik bych to tak mohl udělat? Každých pět bloků? No počkejte, to pojedu od toho sloupku. Každých pět bloků, podpůrné 1, 2, 3, 4, 5, takže tady bychom ho mohli klidně udělat, tak. 1, 2, 3, 4, 5, takže tady. 1, 2, 3, 4, 5, takže tady. 1, 2, 3, 4, 5, takže tady. Doufám, že to jde. 1, 2, 3, 4, 5. Pět, takže tady a nevyšlo to. Šajze. Kdybychom tady udělali širší. Dva bloky, sakra. Jsou nějak... 1, 2, 3, 4, 5, takže tady. Hop. Říkám hop. 1, 2, 3, 4, 5. Hop. Hop. 1, 2, 3, 4, 5. Hop. Hop. 2, 3, 4, 5. Hop, hop, ta dva, tři, sakryš. A nic. 1, 2, 3, 4, 5, hop, hop. Jak napište, jak se těšíte na tu 1, 11, ty já mrtě. 1, 2, 3, 4, 5. Ubok to posunout, sem až. Hop. A hop, ale někam spadlo dřevo, tady je. 1, 2, 3, 4, 5. Hop. 3, 4, 5. Hop. Říkám tam, napište, jak se těšíte na 1, 11, já mrtě. Se těšil, až pojďme do toho novýho dungeonu, co se generuje a... Mrtě se na to těším. Jinak změnili to a ten dungeon, jak jsem říkal, myslím, že to jsou dva díly zpátky ve 161. Tak jsem říkal, že se ten nový dungeon generuje akorát v klasickém lese a v Rufford Forestu, tak to změnili a generuje se jenom v Rufford Forestu, takže v klasickém lese není. Čili to je změna akorát. 1, 2, 3, 4, 5. Čili to je jenom taková změna, jinak to je furt stejný. Tam jsou ty tři nový mobové. To je docela těžký, to je prý, co ho přirovnává k zabití draka. Což jsem tam měl na pohodu, takže doufám, že i tady to bude na pohodu. 1, 2, 3, 4, 5. Hop, takže doufám, že... Že to budeme mít, ty jo. Že to zvládneme potom, až to bude. Až to najdu hlavně. Že na to potřeba nějaký nový typ mapy, takže 1, 2, 3, 4, 5. Kterou můžete získat akorát, že si ji koupíte od nového typu villagera, takže... Bude chtít zase najít nějakou novou vesnici. 1, 2, 3, 4, 5. Hop, hop, takže až vyjde 1, 11, tak zřejmě za sebe průzkumný díl nebo live stream, to ještě uvidím, co dám a... No, budeme hledat novou vesnici s novým typem villagerů. 1, 2, 3, 4, 5, hop. Hop, 1, 2, 3, 4, 5, hop. Tady až. Takhle, šup. 1, 2, 3, 4, 5, hop. 1, 2, 3, 4, 5, takže tady na tom bloku.
Co to vlastně pobíhám? Co je tady to bez zaházený oblok? Tak, 1, 2, 3, 4, 5. Konečně je teda den, ale... Aha. 4, 5, takže tady... Šup. Tak, tak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, tady to bude další. 1, 2, 3, 4, 5. Tak. 1, 2, 3, 4, 5. Tak. Tak, 1, 2, 3, 4, 5, takže hop a hop, 1, 2, 3, 4, 5, hop, hop. Tady dělám tady rozměry, to je ty tři bloky, tak. Tak. A jdeme pokračovat, 1, 2, 3, 4, 5, hop, hop. Teďka 1, 2, 3, 4, 5. Jet, tady. A takhle, dobré. Mám tady oblok posunutý, sakryš, kolik to je? 1, 2, 3, 4, 5. Ne, dobré, souhlasí to tam. No, takže teďka tam jdeme dát ploty, takže... Hop. Tady. Tak, a... Tak. Tak. Šup, šup, šup. A ty kejvky budu muset teda zaházet na to. Ale nejdřív tam půjdu je osvítit a vytěžit. To je jako zase tam ty curky nechá. Čili to asi bude ještě náplň příštího dílu, bych to tak viděl. A příští díl se asi můžete těšit na těžení a objevování kejvek. Který tady jsou. Tři a tam jsou čtyři, sakra. Nic, tak. Tak. Já se pod tím projít, dá, paráda. Dávám tady taky disdělité, tak. Když tady to ještě doodtrhním, onem, v rychlosti. Tak. Šup. Který to je, tady ten. Tak, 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 tak. No a ještě koukám, že za kamerou mě asi ty torče nevystačí, ale jsem to vždycky dal na ty ploty, takže... Koukám, že ještě za kamerou si budu muset... To tady doosvítit, jestli budu muset udělat torče, ale... No a jestli to udělám v příštím díle s tuhlí, co si vytěžím, to ještě uvidím. Ale někdy to budu muset udělat. A tím někdy myslím, buď to v příštím nebo za příštím díle nebo za kamerou. Ještě uvidím. Tak, sem dáme plot. Sem dáme plot. Le, sem dám plot. Sem dáme plot, tak, koukám, já točím 22 minut. Dobré, skoro 23, no. Tak. Tak, tak. Hop. Je to tak. Škoda, zkusil jsem skočit za roh, nepovedlo se, takže teďka to zkusím znova. Sakra, nechám zbrdil ten roh. Teď jsem tam nedoletěl včas. Já to chci schválně zkusit, jestli to jenom povede. Ne, asi ne. Asi neumím skákat za roh, no. Ale takhle umím. Neumím. Teď už to umím, tak. Jo, tak po tu došel, takže beru na další, tak. Tak. Šup, šup. Hop. Teď koukám, už zarostl ten jeden blok, co jsem sem dal.
Tak. Hop. Teďka ještě tohleto, tak. Kašlo na to, šup. Je to dřevo tady. Tak. Tak. A tady. 3 a 3. Dobře, jsem se to teďka trefil. Ej, hele, to má takhle sudej počet. Takže to potom lehký dá prostředek. Teda to je právě na ten jeden lichý, takže... Když to má sudej počet, to by se dělalo blbě. Ať to obok posunu. Tak. Tak, šup. Poslední, beru další stack. A už budu u konce. Což je dobré. Tak. Jak on to teda ten plot? What the fuck? Šup. Ajka. Ška tak, to česem. Dobře, to skáču. Teď to byla sranda, hop. Hezky na jeden zátah, wow. A zase. Když jsem to přeskočil, to je jedno. Jo, tak to je dál. Tak. Jo, to mě nevystačí ty torče, to už vidím. Když teďka jsem jich spotřeboval 10, takže... Tak. Tak. Hop. Hop. Tak. Sakra, to bude těsný. Prčic. No, tak ještě jedna možnost. Zajít tady do těch kejvek. No tam do těch kopců vzadu a zkusit tam najít nějaký uhlí. A udělat si ještě nějaký torče v rychlosti. To je možnost taky, ale... Krásně, to fakt bude těsný. Buď to mě to těsně vyjde, nebo mě to těsně nevyjde. Ale bude to rozhodně to bude těsný, no. 4 3 a 3, ty mě to fakt vyjde. Tyjo, dobře já. LOL. Tak to hlavně krásně vyšlo. Hezky. Tyjo. Dobře já. Káš, jak to vypadá, bych teďka chtěl na ně... Kde je tamhle třeba na ty kopce se půjdeme podívat. Perly. Tak. Víš, to stačí tady odsaď, no. No, až trošku skopnu tady ty dva pahorky. To tady vypadá dobře. Že to tady vypadá, ještě z dálky se půjdeme podívat pořádně, hop. Jak se sem ten domeček hodí. Když tam rád bych ho přestával, to už teda dělat nebudu, potom co jsem tady nějaký strávil už takovou dobu. No, jak tam ty bloky se načítají v tom mraku. Jo. Všem tady za blbost, takže off. No, já si myslím, že to vypadá dobře, co myslíte? Počkejte, já se takhle vyscreenuju, co vidět to tam je. Vyjde se to tam, i s tím rohem vlevo. Krásná, vejde. Říkám screen. Tak, myslím, že mám náhodák do videa. No, já si myslím, že to nevypadá tak špatně. Schválně mi napište, co si tady o tom pohledu myslíte. Já si myslím, že to vypadá hodně dobře, jako. Já si myslím, že to vypadá hodně pěkně. Schválně mi napište, co si o tom myslíte. Ale, uví. Já jsem tušil, že tady bude někde v těch kopcích.
Je klasika už. Tak, tak. Tak, dobré. 48, no? No to 48 uhlí, to je pěkný. No, já si myslím, že to takhle vypadá pěkně. Co myslíte? Já se zase zpátky zapnu tu mlhu. Tak. A půjdu se vyspat a 29 minut, já si myslím, že asi pomaličku bude konec, ne? Akorát tady jsem ještě hlídnu a tady chci zaházet tohleto. Tyhle malé díry mě vždycky v tom světě editují. No třeba tohleto, proč tady jsou ty dva velký prázdný? Proč se nepochopíte? No a říkám, za kamerou si to trošku tady skopu, odstrávním tamhle ten zbytek, když tak možná mohu dělat teďka. Ten jako, že mohl zaházet tuhle tu díru třeba. Ještě, hop. Hop. Do odstrávnit tohleto, tak. No ty jo. Já si myslím, že je asi dobrý. No, on se stejně potom zahází ta díra, že to je jedno, tu dráhu už zatím nechá. No, ty jo. No tam ještě se zvolím těch šutrů v rychlosti, pak se teda budu vyspat, ho. Ty dva řádky tady ještě teda zaházím, no. Teď jako to potom zaházím na druhé straně, ty šutry. Tady budu chtít vyloženě jenom trávu, tak. Se rozroste, takže toho se nebojím. No i když je pravda, že jakmile odsaď odejdu, tak po chvíli se zase vrátím, takže tady ty čanky zase můžou být třeba půl roku nenačtený. Víc naberu, co poberu. Tak, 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 ty, já to nenaberu všechno, sakra. Prčic, to nepoberu všechno, to je na prd. To je na prd, momentík, něco mi přišlo. No nejsem pán z čeho bez tý. On si už dělal sečet rozpis, co jsem teďka po obědě dával na své Facebook stránky, no nic, to je jedno. Přečet, přečet, aspoň vím, že si to někdo čte. Tak, tak. Sakra. No. A si postavím tady na to, to je lepší. Tak jo, děkuji, já to tam pro dnešek ukončím, děkuji vám za skvělý, hodně se vám video líbilo, pokud to vás zapomněte o hodnotit, rád si vaše hodnocení přečtu, musím říct, že je jiné se ten baráček hodně jako líbí. A já se vám tam pro dnešek rozloučím, děkuji vám za skvělý, v příštím díle tady ještě asi budeme trošku prosvětlovat tady ty skvělý, co tady jsou, ale já za kamerou tady doupravím ten terén a já se vám tam opravdu kloučím a zase někdy u dalšího dílu. Ahoj!